Oranžerie, která je součástí Letohradského zámeckého parku, byla už delší dobu ve špatném technickém stavu. Radnice se tak rozhodla pro její rekonstrukci. Začali jsme už před 4 lety, kdy jsme dali budově novou střechu, takže střecha je hotová, potom došlo k demontáži vlastně veškerých zařizovacích předmětů a vybourání příček. Protože park je přírodní památkou vedle zámek, tak bylo potřeba s tou budovou něco dělat. A jediná vhodná dotační příležitost, dá se říct, byla v českopolských programech cestovní ruch. Původně byla tato stavba určena k pěstování exotických rostlin. Možná přesněji i přezimování rostlin, které vlastně se potom, které se sebraly z nádvoří zámku anebo tady z parku a potřebovaly být v teplých prostorách. Během let měla využití i jako pionýrský dům, zkušebna či skladovací prostory. Nově zrekonstruovaný objekt by měl částečně sloužit původnímu účelu. By to mělo být o rostlinách, dá se říct takové malé arboretum, prostě objekt pro návštěvníky, pro turisty. Druhá část by měla být věnována australské fauně. Doplnit by tak mohla nedaleký výběh klokanů či voliéru, která se stala domovem některých exotických papoušků. Vzniknout by zde měla australská step, které bude dominovat skála. Kterou jsme vybrali v centrální Austrálii, je to chráněné krajinné oblasti a je to Královský kaňon, kde jsme vlastně jednu část těch červených skal vybrali. Umělečtí sochaři budou mít nelehký úkol, a to skálu přetvořit do co nejreálnější podoby. Práce na rekonstrukci oranžerie začaly v listopadu. Hotovo by mělo být na podzim roku 2022. Vše je financováno s pomocí českopolského programu přeshraniční spolupráce. V rámci našeho společného projektu s partnerským městem Němča, projekt se jmenuje Němčná spojuje, cena realizace tohoto objektu je asi 17 milionů korun. Přestavba je přitom součástí rozsáhlejšího projektu, který Letohradská radnice plánuje v těchto místech realizovat. My ještě budeme revitalizovat část parku, kde se zpřístupní bývalé zahradnictví a další záležitosti. Celkový objem prací bude asi 30 milionů. Z toho předpokládaná výše dotace dosahuje 20 milionů korun. Obnova oranžérie a části zámeckého parku by mohla tomuto území vdechnout nový život a přilákat do města návštěvníky.